dámy, vážení pánové a také dovolte, abych řekla vážení rozhlasoví posluchači, protože dnešní velice významný koncert také natáčíme pro Český rozhlas Brno a vy, kteří si budete chtít zopakovat tu krásnou atmosféru, která právě teď začala krásným sborem chlapů tady odsud z Kněždubu, tak si budete moci samozřejmě připomenout to všechno, co jste tady dnes večer prožili. Je říjen a myslím, že tenhle ten měsíc je pro vás tady v Kněždubu měsícem velmi významným. Ostatně, když se podíváme do kalendáře, tak se všichni ti, kteří tento kraj znají a vědí, čím je slavný, tak vědí, že právě v říjnu se narodil ten, který tohleto místo na mapě proslavil v celém světě. On to, pravda, neměl vůbec lehké a jestliže autoři tohoto koncertu nazvali ten dnešní večer Se štětcem po krajině, tak si myslím, že je to přesná charakteristika toho, co Joža Uprka, který se narodil v Kněždubu 26. října v roce 1861, takže je to přesně 150 let letos, tak on skutečně se toulal. Pravda, narodil se, a vy to určitě všichni víte, to je jen pro ty, kteří třeba teď u rádia říkají, a jak on vlastně získal to svoje mistrovství, ten svůj talent. Jenom jeho táta, ač sedlák, tak byl malířem, maloval a on Joža, který měl bratra Františka, a vy dobře víte, že byl sochařem, jemu tady ten kraj byl krajem, který ho inspiroval, ale pořád ho to táhlo někam dál. A jak se říká, ani v tomto případě, ani v případě Joži Uprky, říká se, že doma není nikdo prorokem. Dlouho trvalo, než se mu dostalo ocenění a hledal ho na všech možných místech. Se štětcem po krajinách různých. Po krajině tohoto regionu, ale také zkoušel Prahu, zkoušel Mnichov, pak taky Paříž a tam získal úžasné přátele, které přivezl sem k vám do Kněždubu a do Hroznové Lhoty a ti všichni byli nadšeni a úžasní tím, co tady viděli. Nádherné kroje, krásné lidi, krásné koně, nádhernou přírodu a teprve potom maličko se začal ten svět otevírat a Joža začal být slavným. I když ta sláva konec konců říká se sláva, polní tráva. Já jsem na začátek, když jsem se na ten dnešní koncert připravovala, tak jsem hledala, říkala jsem si, čím začít. Mnozí z vás možná odpoledne byli tady na vašem kněždubském slavíně a byli jste účastní toho, jak tam chlapi zaspívali a položila se kytka na hrob Joži Uprky. Ten muž byl velmi zvláštní, všichni, kdo ho znali a kdo o něm psali, tak říkali, že to byl muž tvrdý, který šel za svým cílem velmi, velmi odhodlaně. Nerad psal, rád maloval a ještě méně rád mluvil. A já jsem si našla v knížce, která se jmenuje Sladké s hořkým, kterou vydalo vydavatelství pana Františka Šalého, jednou moc krásnou větu, kterou jsem chtěla začít, ale už jsem to stejně tak trošku pokazila, protože až vám řeknu, co jsem chtěla říct, tak pochopíte, že jsem tady už dávno měla nebýt. Psal se rok 1907 a moravští umělci, malíři připravili svou první výstavu v Hodoníně. Těch prací se tenkrát sešlo asi 180, ale pozor, nebyl řečník pro zahájení. Mucha byl v Paříži, všichni ostatní byli někde rozjetí, František Ondroušek mluvit nemohl, kdo ví, možná měl chřipku nebo co v tom květnu. A tak se řeklo, tak kdo začne? No Jožo, ty musíš začít. Joža se dlouho bránil, ale když myslíte, tak promluvím. Píše se v knize, že řekl nevrle a s nechutí Uprka. No a v den slavnostního zahájení dojel Joža Uprka v tmavém šatě střihu slováckého venkova, píše se v knize, tedy v krátké upjaté kazajce. Výstavní sály byly přeplněny návštěvníky, umělci mezi nimi. K 11. hodině se zvolna rozdělili, umělci se seskupili vzadu, obecenstvo naproti, ze skupiny umělců vystoupil několik kroků dopředu Joža Uprka.
Postál, jiskrným zrakem přehlédl shromáždění, mírně se uklonil, pravicí opsal oblouk a do nastálého ticha pravil: naše umění, pauza, oblouk levicí po vystavených pracích, to je naša řeč. Zahajovací projev o 6 slovech skončil a byl to jednoznačně nejkratší zahajovací projev všech výstav, které od té doby byly pořádány. Takže, vážení přátelé, přeju vám krásný večer. Na úvod těch slov bylo víc než 6 a teď už samozřejmě cymbálka, a když už tady na začátku byli muži, což mně přijde jako napřed, že měli teda ženský mít to právo, tak děvčata z Kněždobu už jsou připravena a budou zpívat pro dnešní večer právě pro vás. Dobrý večer vám všem a taky dobrý večer u rozhlasových přijímačů přeje Marcela Vandrová.